BookCheck. Čekněte, co budete číst. Přinášíme vám ukázky ze skvělých knížek, které najdete u svého oblíbeného knihkupce knihy Dobrovský. Ahoj, já vás vítám u našeho BookChecku. Dnes z nás čeká hororový příběh a to rovnou od renomované spisovatelky Jennifer McMahon. Možná ji znáte z jejich předchozích titulů pozvaní, zimní lidé, anebo známé vermontské psycho. My si dnes budeme předčítat z jejího nového titulu s názvem Klub Monster. Jedná se o titul, který byl dokonce nominován v Goodreads Choice Award na nejlepší horor za rok 2022. A příběh to bude duchařský, inspirovaný klasickým dílem světové literatury Frankenstein. Než se začteme do první kapitoly, pojďme si přečíst anotaci. Příběh, odehrávající se ve dvoučasových rovinách, rok 1978 a 2019, napínavě vykresluje svět psychiatrického sanatoria domova na kopci. U jehož zrodu stála doktorka Helena Hildretová, babička dvou oseřelých dětí, Violety a Erika, kterým věnuje veškerou svou péči, pozornost a lásku. Jednoho dne ale do rodiny přichází nová dívka. Je tichá a bojácná, jmenuje se Iris. Violeta nadšeně vítá svou novou sestru a přijímá ji do svého klubu Monster, kde spolu s bratrem rozebírají vlastnosti jednotlivých netvorů a sepisují způsoby, jak je zničit. Minulosti se ale uniknout nedá a Via pomalu zjišťuje, že její dětské představy o monstrech nabývají až hrůzně skutečné podoby. Já, opuštěný ubožák, jsem z růda, kterou je třeba odhánět, kopat a být. Ještě dnes se mi bouří krev při vzpomínce na tuto nespravedlnost. Mary Shelley Frankenstein První kapitola: Monstrum 15. srpna 2019. Její vůně mě okamžitě přenáší do minulosti, do doby, než jsem poznala pravdu. Aromaté dívky je opojné. Vnímám jeho nasládlost, zjemně nakyslým a pronikavým odstínem, podobným tomu, který ucítíte, když si položíte na jazyk minci. V té vůni rozpoznávám šťávu z vymačkaných hroznů, kterou dnes odpoledne vypila. Tabák z cigaret, tajně poschovávaných v kapsách a slabý nádech vodky z minulé noci. Tu ukradla svému otci z jeho tajné láhve, ukryté v přístřežku pro člun. Viděla jsem, jak tam oba tajně chodí, aby si z ní přihnuli. Cítím z ní nebezpečí a život. Líbí se mi její chůze, při každém kroku nadskočí, jako by měla pérka na chodidlech. Nadskočit o trochu víc a dotkne se měsíce. Měsíc. Nedívej se na ten měsíc, je v úplňku, nafouknutý, velký a zářivý. To je jiné monstrum. Já nejsem blkodlak. I když jednou jsem se o to pokusila, Krátce poté, co jsme se sestrou zhlédli vlkodlaka, jsme narazili na knihu s proměňovacím zaklínadlem. Podle mě bychom to měli vyzkoušet, řekla moje sestra. Ani náhodou odpověděla jsem. Co pak nechceš zjistit, jaké to je, když se proměníš? Zeptala se mě. O půlnoci jsme se vykradli do lesa, o úplníku vyslovili zaklínadlo, řízli se do palce, vypili lektvar, zapálili svíčku a měla pravdu. Bylo to neuvěřitelně vzrušující, když jsme si představili, jak moc jsme změnili svou lidskou podobu. Nahé jsme běhali po lese a vyli. Jedli jsme kapradí a předstírali, že je to o Mysleli jsme si, že jsme se skutečně stali vlkodlaky, a ne jako lončení v paruce s gumovým čenichem a nechutnými jačími žíněmi přilepenými na obličej. To jsme si také přečetli v nějaké knize. Chudáci jaci. Chichotali jsme se a smáli se tomu, jak strašně něco takového muselo páchnout. Když se tu noc nic nestalo, pocítili jsme zklamání. Žádná srst ani tesáky nám nenarostly a šílenství nás při pohledu na měsíc také nepostihlo. Vrátili jsme se domů a přísahali, že o tom nikdy nikomu neřekneme. Pak jsme si oblékli pyžamo a vklouzli do postelí jako obyčejné holky. Uhádneš dojsem? Ptám se té dívky. Nechtěla jsem se jí tak ptát, ale ta slova mi vylétla jako jiskry od ohně. Co? Řekne a podívá se na mě takovým divným pohledem. Nevím duch? Někdo, kdo měl kdysi lidskou fazónu? Přesně takhle to řekne. Fazóna. Zní mi to jako fazole. Jako bychom všichni byli pečené fazole v hrnci. Nebo spíš ty barevné. Želé fazolky s různými chutěmi. Já bych byla lékořicová. Ty zpravidla zůstávají na dně pitlíku, protože jejich chuť snese jen málo kdo. Přenáším váhu z jedné nohy na druhou, až mi kostým zacinká a zachřestí. Vlasy z rozcuchané paruky mi přitom spadnou do očí. Tolik v tu chvíli tuhle dívku miluji. Všechno, co k ní patří. Všechno to, co sama nikdy mít nebudu. Všechno to, co jsem nikdy neměla. Nejvíc ale miluji vědomí, že vím, co přijde. Vím, že ji změním. Jako jsem změnila tolik jiných předtím. Tuhle dívku zachráním. Tak kdy se mi splní moje přání? Zeptá se. Už brzy. Usměju se. Já jsem dárkyně přání, divotvůrce. Dám jí, po čem nejvíc touží, i když svým touhám vůbec nerozumí. Nemůžu se dočkat, až jí to ukážu. Tak chceš si něco zahrát? Ptá se. Ano. Odpovím, ale v mysli ta slova vykřiknu. Ano, ano, strašně moc. Tuhle otázku mám nejraději. Hry znám a hraju je dobře. Vadí, nevadí? Navrhuje. Klidně, ale musím tě varovat. Poznám, jestli zalžeš. Pokrčí rameny a zatahá se za lalůček pravého ucha, který zdobí tři náušnice. Pak se na mě podívá přihmouřenýma očima spod nánosu černého make-upu v gotickém stylu. Ohodná holka, která by tak moc ráda vypadala jako zlobivá. Nebo ne, zahrajeme si nahoněnou, řekne. Překvapí mě to. Přijde mi na takové hry už trochu stará. Doma už na mě nemůžeš. A máš babu. Vyhrkne a rozběhne se hned, co mě plácne přes ruku tak, že to až zabolí. Zasměju se, nemůžu si pomoct. To ty nervy. Vzrušení. Ani náhodou mi tahle holka na vyzáblých nožkách a s prokouřenými plícemi neunikne. Jsem silná a rychlá. Celý život se připravuju na tyhle chvíle. Běžím, běžím a běžím. Honím tu hezkou holku v černé mikině s kapucí, z které vyklouzl pramen blondětých vlasů obarvených na konci do zářivě fialové a vlaje za ní jako vlajka neznámého státu. Dívka s tolika možnostmi před sebou, o nichž nemá ani zdání, utíká, ječí a určitě si myslí, že se dostane do bezpečí svého domova, do malé chaty plné zářivého světla, která se právě objevila mezi stromy. Zářivé světlo pochází z těše předoucího generátoru, protože sem žádná elektřina jinak nevede. Myslí si, že to zvládne a vrátí se ke svým rodičům, které nesnáší a do svojí vyhřáté postele s flanelovým povlečením ke svému starému psovi dastymu, který zavrčí pokaždé, když mě ucítí. On dobře ví, co jsem zač. Do vlasů jsem si zapletla traviny a na sobě mám šaty z kostí větví rákosů starých vlasců a údic. Při běhu rachotím a chrastím jako zvonkohra ve větru. Jsem cítit jezerem, hnilobou a vyhozenými navlhlými věcmi. Můžu tu dívku snadno dohonit, dá mi ale náskok. Nechám ji, aby si myslela, že se klidně může vrátit ke svému starému životu. Sleduji její siluetu, jak poskakuje mezi stromy, jako by letěla a vznášela se nad zemí. Zase jsem dítětem. Honím svoji sestru a předstírám, že jsem monstrum z nějakého filmu. Jsem vlkodlak, drákula, fantom té skurvené opery. Ale nikdy nejsem dost rychlá na to, abych ji dohonila. Jenže tuhle dívku teď chytím. Teď jsem skutečné monstrum nic nepředstírám. Tuhle holku chytím, protože sestru se mi nikdy chytit nepodařilo. Ano. 40 let uběhlo a pořád je to ona, koho honím. Děkujeme, že jste poslouchali Bukček a nezapomeňte, že nejlepší knížky máme u nás v Knihy Dobrovský nebo na našem e-shopu knihydobrovský.cz.